Takže důležitá místa v nastavení Bitwigu. Tady jsme ve verzi 5, kterou jsem já uploadoval až poměrně nedávno. Takže se v tom ještě furt se učím v tom orientovat. Nicméně, co zůstává u všech verzí, je, že do menu se dostaneme tady nahoře pomocí loga Bitwig. Uprostřed nahoře například. Další možnost je třeba na Macu command čárka, klasická zkrátka. Nebudu řešit celé nastavení, snad jen, že používám, že v úvodu mám poslední projekty, ale používal jsem i ty ostatní, můžete si vyzkoušet, co vám vyhovuje víc. Stahovat si to nepoužívám vůbec. Tady vlastně v helpu je dobrá věc, tady je manuál, to se vám bude hodit. Jo. Rychle jenom projedeme nastavení, pár věcí, které jsou podle mě důležité. Samozřejmě, takhle mám to od zhora. Monitor, jednoduše, to, co používá, používáte dva monitory, tady si krásně nastavíte. Můžete si pohrát samozřejmě s kontrastem a td. To nebudem také řešit. Ani nebudu řešit tyhle věci, to si všechno můžete vyzkoušet, co vám bude vyhovovat, tohle zobrazování, waveformy. Já prostě změním různě a v tuhle chvíli to mám takhle. On tam nejsou tak velký rozdíl, není to až tak podstatný. Stejně tak jako tady ty další věci. Tady ale už je hodně podstatná věc a to je default stretch mode. K tomu se dostaneme pak, až budeme řešit editaci audia. Já doporučuji, když to zkrátím, zjednoduším, dlouhý sample buď stretch HD mod, nebo Elastic Pro. Ty podle mě zní nejlíp. Krátký sample mám RAW. RAW znamená, že není, že to hraje vlastně bez změny pitche, bez změny rychlosti, tak jak je původně ten sample. A další důležitá věc. Create fades. To je, aby to udělalo na každém audioklipu, aby to udělalo fade in a fade out, nájezd a odjezd. Já to mám vypnutý a někomu se to může třeba hodit. Používá se to, aby tam byl jako jemný přechod, aby ta forma nebyla useknutá někde. Někde jako v půlce a nedělalo to klikání, lupání a takový podobný jako noisy. Co tady máme dál? Tady ještě exkluziv solo bych asi možná řekl. To někdy mám zaplý, někdy vypnutý. To zase zná, to znamená, když zmáčkneš solo, tak jestli si ti použije, jestli můžeš zmáčknout těch solo víc, anebo jestli je vždycky jenom jedno. Na to se mrknem potom. Já mám teďka zaplý, to mám teďka zaplý zkrátka. To, řekl bych, že to je podstatný tady. Samozřejmě audio nastavení. Tady je dobrý, že upozorním, že si můžete pojmenovávat ty výstupy a vstupy, jak chcete. Jo, což je dobrý kvůli orientaci. Pozdějc. Napíšu zpátky, 1, 2, out. Dobrý je taky, když máte třeba, dáme vstup, použijeme třeba ten Flow 8, apply. Tak, tady si všimněte, že máme stereo vstupy, 3, a tady jsou 2 mono vstupy. Takhle můžu přidávat monostupy. Jo. Takhle stereo. Zase si je můžu přejmenovávat. To je super. Prostě každý nastavíte podle svých audio interfejsů. Block size, auto, ok, tohle bych nechal být. Jasně, automatik v pořádku, není tak podstatný v tuhle chvíli. Recording, tady jedna věc důležitá, řekl bych, pokud nemáte vyloženě problémy. Ale tady mám to blbý nástroj. Zkrátka mám tady 32 bit, nejvyšší možný nahrávání. Aby to co nejméně měnilo, aby to co nejméně se podepisovalo na tom audio a mohl jsem to prasit a distortovat a klipovat a tak.
Tohle zase tak není v podstatě. Controllers, velmi důležitá část, která je ale, řekl bych, hodně komplexní a nadlouho. Asi se tím nebudu zabývat podrobně, možná tomu věnuji vlastní video. Snad jen bych doporučil jednu věc, a to je to. Jürgen Moosgraber. Když půjdete na internety, a tady mám ten manuál, který je super, najdete všechno v angličtině. Jo, když půjdete na Google a vyhledáte třeba Driven by Moss Bitwick, ale by Moss Bitwick. Driven by Moss. To někam popište. Tak tady máme. Vlastně tady nám to našlo. Na prvním místě Reaper. Už on dělá nejen pro Bitwick, ale i pro Reaper skripty, takže můžeme jít. Vidím Bitwick. Na homepage máte rovnou stažní poslední verze, ne, Convertmit Moss, tady máme Bitwig, takže Driven by Moss 21.2 for Bitwig. Takže budeme Music Software sekci, jo, Bitwig sekce. Tak, tady jsou poslední verze. Třeba tady ta poslední verze funguje jenom v verzi Bitwigu 5, když byste ještě používali verzi 4.3, 4.4, nebo nějakou starší, kterou jsem já třeba používal až donedávna, tak stáhnete tady starší verzi toho skriptu. Jo. Tady to je a tady je seznam kontrolerů, který to podporuje a zároveň k ním videotutoriály, playlisty a podobně. Je to super a to je to nutnost, pokud používáte kontroler, chcete používat kontroler, je to nutnost k tomu Bitwigu. Jak se nainstaluje, to tam dočtete všechno. Pak tam budete mít tady to flexy, gamepad tam budete mít navíc, tyhle ty všechny tam budete mít navíc. Já tady nemám zapojený žádný kontroler, tak to nechám být. Synchronné, to je důležitý hodně, ale to probereme až třeba potom v spojitosti s nějakýma MIDI zařízeníma, s nějakým hardwarem. Teď nemám nic zapojeného v tuhle chvíli, kromě toho mixáčku digitálního, tak to nechám být. Hrozně důležitá je sekce lokace. Tady je dobrý si nastavit složky, kde máte VST pluginy a podobné věci a u pluginy na Macu. Já v minulý verzi jsem to měl všechno vyplý, aby se mi to neloadovalo takhle, pokaždý neobnovovalo a teď to mám zaplý. A myslím, že to je skoro lepší takhle, mít to neustále updatelý. Doporučuji, že v tuhle chvíli, když bych nainstaloval nějaký nový plugin, tak on se mi automaticky okamžitě se mi naloaduje a hned ho mám, nemusím to vypínat, zapínat, jo. Je to taky příjemný. Docela doporučuji. No a to je důležité tady si nastavit ty lokace. No to vlastně to funguje tak, že když tady máte zaškrt, já to nebudu odškrtávat, tohle oranžovou věc, tohle oranžový kolečko. Když ho odškrtnu, tak se mi to vlastně, když to odškrtnu znovu zaškrtnu, tak mi to bude znovu, ale jo, uděláme to znovu, to bude skenovat ten folder, tu složku. Tak něco menší, třeba tady VST3, to je jedno. Jo, tak v tuhle chvíli, když bych měl takhle sešedlý, tak se mi to při startu programu nebude obnovovat. Když má třeba, kdyby vám crashoval nějaký plugin, měl jste nějaký problém s nějakým pluginem a crashovalo vám to Bitwig, tak se tady dá takhle to vypnout, se dá obejít. Nebo kdyby to trvalo z začátku, kdyby vám to třeba někdy se stává, že lidem to po každý skenuje znova ty pluginy, po každý při každém spuštění, to je chyba, to nemá být. To má se to spouštět. Nemá to skenovat všechno po každý znova zkrátka. Tak já to zapnu. A když jsem to teďka zapl mimochodem, ne, tak neskenuje to. Tady vpravo je takový kolečko, jestli to je vidět. A tohle kolečko, když je červený, tak to tam probíhá nějaký proces v tom Bitwigu. Když je šedý, když takhle zešedlí, tak se nic neděje. Myslím, že kliknutím se zároveň vypíná
Tohle bych nechal být zatím. Tady by se nějaký, kdyby nějaký problém crashoval, tady nějaký plugin, tak ho tady můžete hodit do karantény, do pískoviště, do sandboxu. Tohle je hodně důležitá část, ale to taky teď nebudu říct, mám hodně, hodně deep. A to je klávesový zkratky. Já bohužel klávesový zkratky moc nepoužívám osobně tady v tuhle chvíli, teďka u Bitwigu, protože můj setup, no, já naživo prostě nemám, když hraju live někde, tak nešahám na ten počítač, mám kontroler a skoro, a, nebo, track, nebo používám jenom myšičku a doma, to bohužel taky skoro nepoužívám do klávesnici, až jako málo ji používám, než bych měl, protože mám teďka prostě takový setup, který není prostě příjemný, nemám tu klávesnici v příjemném dosahu, abych na ní měl neustále ruku. A, takže často mě uvidíte možná používat jenom myš a dělat věci přes pravý čudlík. A, tak to je kvůli tomu, jo. Tak to je asi tak všechno tady z toho nastavení, myslím. A ještě mi napadla jedna věc, a to je doporučuji stránku bitwiggers.com, kde jsou ke stažení zadarmo všechny presety. A různý ty nástroje Bitwigový, to si můžete projet. Já používám hlavně tady presets, anebo devices, jeho záložku, takže v těch presets třeba. Z toho, jestli tady tím, je to, nemusíte, je výhoda, že nemusíte se tam logovat, nemusíte se přihlašovat. Třeba daily patch mission complete, tak z toho, jestli tady tou ikonkou shadow. Jo, už by se mi to stáhlo, už bych to mohl otevřít. Jo, už je tady. To jsme stáhli. Takže to je všechno pro tuto chvíli. A budeme pokračovat základníma částma Bitwigu, základním orientací, layoutem, zaniklýma panelama v dalším dílu.